Tak já jenom odpovídám, že CVVM jsme kontaktovali třikrát s negativním výsledkem, tedy vždy s odpovědí, že na to bohužel nemají kapacity, a jenom krátce zareaguju na pana Habartu. Vy tady jste tak trošku bagatelizoval to, že vy si vlastně v podstatě jenom na tom ministerstvu vnitra povídáte. No, když nás zveřejňuje Centrum proti hybridním hrozbám, což samo o sobě zní docela strašidelně, a upozorňuje nás na to a následně na to o nás tisk referuje jako o těch, na které upozorňuje Centrum proti hybridním hrozbám, tak si nemyslím, že je to hodné bagatelizace. To je ad jedna. Jen tak mimochodem, nálepkování, zostuzování, neposkytování prostoru k debatě a obraně jsou jednoduchým a mocným nástrojem, který máte k potlačení nepohodlných nástrojů. A jak víme, a máme s tím bohaté a opravdu bohaté zkušenosti z minulosti, potlačování názoru nevede k řešení situace. Naopak, vždycky vede k eskalaci, prohlubování problému a k radikalizaci společnosti. Prosím, pamatujte na to.